A tady máme vítěze, vítězku. Gratulujeme. Gratulujeme vítězům a vítězkám. Já tady lámu, aby za mnou na pódium přišel předseda Amira Štilárek. Ale nejde, no. On říkal, že je v tréninku, strašně zhubl, tak ani nepije. Ale všechny vás zdravím. No a máme tady ještě poslední věc, a to byla typovací soutěž, která probíhala, a ta se týkala vlastně toho, kdy jste mohli typovat, kolik vzorků se vlastně v tomto roce na našem poštu objeví. Takže oceníme i toho nejlepšího typujícího. A tím nejlepším typujícím byl Lukáš Horák ze Svatopří z Mistřína, který se, to dobře poslouchejte, trefil, měl tam jednu jedinou chybu, to znamená, netrefil se o jednu. Super. 1765 typoval jsi? 1765 a bylo 1764 vzorků, takže výborný typer. Škoda, že ti to nevyšlo, když sázel sportku. Pojď si proto. Tak dostal jsem pokyn, že to už bylo úplně všechno. Takže dneska do vyhlašované. Ano, ještě nás čeká tombola, tam teda taky budou nějaké výhry. Tombola bude v 6, nevím přesně kolik je hodin, ale v 6 buďte připravení. No, 20 minut. Takže nejdřív asi, než přistoupíme k vyhlášení těch velkých cen, tak rozdáme tu malou tombolu a pak bychom vylosovali ty velké ceny. Ne? Naopak, Zdeňa mě opravuje. Takže naopak, takže nejdřív vyhlásíme velké ceny a pak rozdáme malou tombolu. Dobře. Takže bavte se dál, degustujte, zbývá nám tady toho hodně, tak nám s tím pomožte.